Oddíl stolního tenisu TJ Monta z Hradec Králové působí v městské části Kukleny a má mnohaletou historii. Členové oddílu mají k dispozici krásný sportovní areál, jehož součástí je velká i malá sportovní hala, kde probíhají nejen tréninky, ale také mistrovská utkání, turnaje nebo třeba příměstské kempy. Oddíl stolního tenisu TJ Monta z Hradec Králové funguje od roku 1983. Ty začátky jsou spojovány s trenérkou Majerovou, která tady vlastně založila první tréninkovou skupinu a vůbec tady začal organizovaný sport náš v tomhleto místě. A v současné době má oddíl něco kolem 50 členů, asi polovina jsou děti a máme široký rozptyl, co se týče výkonnosti i věku, v podstatě od dětí 7 let až po seniory. Jedním z hlavních cílů oddílu je výchova mládeže. Dbáme na to, aby to hlavně děti bavilo, protože v tom věku je důležité, aby si vytvořili nějaký vztah k tomu sportu a aby na to vzpomínali rádi, že vlastně chodili kdysi dávno, když byli mladší, na tréninky, a takže to bereme tak jako tréninkově. Ale abych to měl říct nějak přesněji, jako jak vypadá tak nějaký trénink, tak teďka už máme tady tahle věková skupina trénuje hodinu a půl, kdy teda půl hodiny je to nějaká taková rozcvička právě v rámci nějakých těch her pohybových a tak. A potom se věnujeme hodinu právě nějak jako technice. Děti trénují podle věkových kategorií a úrovně, jedenkrát až čtyřikrát týdně. Klubu působí 6 trenérů. Hrajeme tady a bavíme. A jak vypadá trénink, třeba když přijdeš, co všechno děláte? Skáčeme přes švihadlo, potom se nějak rozběháváme, potom máme rozcvičku a potom hrajeme. Mládež získává medaile na regionálních, krajských i celostátních turnajích. A tým mužů letos vyhrál krajský přebor druhé třídy a postoupil do první třídy. Zároveň se probojoval do finálového turnaje krajského kola českého poháru. Zejména nám jde o to, aby ta hráčská základna byla široká a v podstatě každý zájemce tady u nás z řad těch dětí, respektive rodičů, našel uplatnění. No a vzhledem k tomu, že za sebou máme v historii třeba i účast v extralize žen, která byla v letech 92 až 2000, tak rádi bychom v budoucnu na tuhle slavnou historii třeba i navázali. Stolní tenis je sport, který se dá provozovat prakticky celý život. Stolní tenis může hrát prakticky kdokoliv. Ten sport je krásný i v tom, že v podstatě dá se hrát po celý život. My sami máme v oddíle jak seniory, tak ty malé děti. Samozřejmě sport je to technicky celkem náročný, takže je dobré začít v relativně brzkém věku. Pro nás je ideální věk třeba pro nábor mládeže 6 až 9 let. Ideální cesta pro děti, jak začít hrát stolní tenis, je buď vyzkoušet si ho v rámci letního příměstského kempu, který oddíl pořádá na konci srpna, nebo se přihlásit na nábor mládeže. Ten probíhá po celý rok. Všechny informace najdete na www.montazhk.cz.